F9. Ach. Ale ani neviem, jak sa mi to podaril tento bug. Inak už to natáčam, počkaj, jen to zabije. Double kill! Dajte mi boj. Počkaj, druhý! Jo, ďalší double kill! Joj! Joj! Ale koľky na toho. Tohto. Toto, na tu. Tady je dobrý. Já rozabí tady ty. No akorát keď tam není. Ja to všem, jak sa nám tento bug podaril vôbec. Jo no. To by si to podařilo. Počkaj. No, kde je ten granát? Čiže keby to išlo cez tie steny zabíjať. Taký wallhack by trebal. Počkaj. Jo, skoro. Hej. A idú ti cez švorky? Kdyby se mohl... Vidíš, že se nemůže střílet. Počkaj, sem dám oné kalivorky. Počkaj, a skúsim to rozbiť, čo sa stane. Ale nič. Počkaj, ten sa hodí, joj. Dal som si ty, čom na moje skore. Čej, kde seš? Tuto vedľa teba, ale čom na moje skore. 13:1. Že inak. Počkaj, tam sú oni, páni. Ten tam leží, ten si to ani nevšimne. Ale jak ten granát, no už. Čiže tu není admin. BUM! Savior ešte dostal, počkaj, bum! Bum. Zas som ho dal. Počkaj. Ne. Sa nepoučí vôbec. Ty vole. Počkaj, joj! Ne, ten sviňac som to mal zhodiť za ňoho. Bum! Kde to buchlo, ani neviem. Niektoré granáty proste nepadnú dole. Jo, spadl. Jo. Kde spadol? Už jsem na to přišel tady. Čo? Tady, sleduj. Ty vole. Mega kill. Aha! To tam hodím. Bum! Ja! Taráta! Sleduj ho. Počkaj, znova! To chcem vidieť, joj! Haha, je tam! A teraz som to rovno hodil tam. Bum! Sleduj ho. Jak neví. Kdo? Jak neví. Kdo? Počkaj, je tam. Jak neví. Jak neví. Jo, poď! Ne, sviňa. Počkaj, to je dole nejaký. To tam len tak leží. Ale jak uteká. Počkaj, idem sem skúsiť. Či to pôjde tiež tak, ale malo by to ísť, ne? No hej, je to aj tu. Počkaj, či? Ne. To nejak nejde, to je taká antibugová strana. Za chvíľku končí kolo, no tak ja idem hen. Ja ti idem zabiť, cože? 14! Zabíjame, počúvaj, doslova. Jo, no. A doslova zabíjame. Nahrávaš to. Aha, furt. To potom dáme na net. Počkaj, bum! Ach, ništ. Počkaj, teraz? Bacha. Čo? Hele, koukej, jak nebude vidět. Ja som to rovno... Počkaj! To je zajímavé.
Jo, double kill. Ježiš. Už nemám granáty, počkaj. Zkus to tady. Double kill další. Počkaj. Ne, sakra. Máme koukej, taková chyba ve hře. My jsme nad ním a já se vidím. Ja som padol niekam. Ja som pod nimi. Cože? Počkaj. No sněží. Kdy ses tam vzal? Neviem. Já jsem nad něma. Město seklo. Nebo konec. Ne. No. Počkaj, ja dám suicide a idem na teba. Ne, město to... Mě to spadlo. Asi. Počkaj, čakaj. Dúfam, že ne. Lebo to bol teda pekný lak. Mě to spadlo. Ne, sakra. Jak s ním můžeš ještě mluvit, když ti to... Mě to úplně celý spadlo. Fakt? Tam bylo něco... Pán 60 minut glitching, nebo co? Jsem tam četl. Ale... Glitching. Bez to na No ale k čemu ti to... Glitching. Ty tam pořád seš? No hej. A seš nahoře? Ne. To je blbý. Lebo som sa suicidal, lebo som sa úplne niekam dostal, niekam kam som nechcel. Byl taký skoro. Jak tu zabíjam nejaké... Mám 22-2. Mně blbý, že mi to spadlo. Stačí jenom tam ty? Já se k to připojím. Dám reklamek. Dobre, ale už asi viem, v čom to je. Čem? Neviem. Já jsem tam chci doma dostat. To bylo docela prdlo, docela bez granáty. Nedostal si na to ban? Nevím, asi ne, mi to moc spadlo, asi jenom... Jsem v třetí řadě. Akože myslíš v tej čakárne? Jo, teďka už jsem druhý v čekárně. Poď ten debil, ježiš. Ale takový glitch. Tak čaká, tak ja sa odondím a nejdeme niekam inam. OK. Quit? OK.